Takže zdravím lidi, dnešní video bude o tom, že jedeme s Péťou Kumštárem do Prahy konečně natočit tu písničku, kterou pro vás připravujeme. Takže vám dneska ukážeme, jak Péťa vypadá, když je ve stylu, jak se snaží zpívat a nějakou tu srandu v autě. Takže buďte ready, začíná to právě teď. Tak jdeme složit písničku dneska do Prahy. Tak mě stříhají kluci. No, jsem trémě, ale to bude dobrý. Tak, jedeme nahrát skladbu. Tak. Petr v novém dneska. Tak. Změna. Bomba. Těší se, Peťo? Jo, těším. Tak ale mám trému. Ty? Nemusíš mít trému. Ne, jak ty žijí mám? To přijde. Jo. Vidíš, že vraží do lidí. A přitom ta se sám sebe, proč si nemůže rád. A s ostatními dětmi na hřišti zneš. Okna mám dole. Konečně. Je to tady. Je to tady. Tak Peťo, jsme v Praze, viď? Jak se ti líbí tady zatím? Dobře. Dobrý. A máš trému, co? Tak to je asi, že mám trému. Za hodinku jdeme na to. Dáme to. Dáme. Dáme, budeme to zkudovat. Ode mě se vím, tak je to dobrý, to je v pořádku. No dáme to, těším se. Yes. To zpívali. No. Tak co, Peťo? Jo, jdeme na to. Dobrý, jdeme na to, viď? Pár minut po začátku. Co lidi, fotili se s tebou, viď, tady? Jo, no. A líbí se ti v Praze, viď? Nebo? A koho máš rád? Koho? Koho máš rád? Pragu. Tak co, Peťo, líbí se ti hudba? Jak hraje, frajer? Podpoř, ne, frajera, jo. Když můžeš, podpoř. Když jim přijedu, tak jim je stylu, tak jsem já, co komu zabijám. Když jim přijedu, tak jim je stylu. Jo, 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 pojď, kámo, pojď, kámo, frér, kámo, frér, sedíme.